Po druhý, po třetí, ruce nám zas k nebi vyletí. Všechno to, co jsme kdy věřili, stane se, a to už za chvíli. Slav je bílo-červený, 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 slav je. Ahoj Milane. Jo, pojď. Pojď vedle mě. 2-3 mi ukraje. Já jsem ti nevolal ty Meludo ve čtvrtém životu, tomu starostovi to vypadá na příští den někdy ke konci. Jo, já jsem to pochopil. A co nás tady viděl včera pobíhat? Já jsem byl na tom, na ty narozeniny tady u toho. A jenom hodinu jsem byl domů. Teda ze Feoru, z toho, z krče. Mě kecej. No, tam stojí, za důvole. Thank you.
Nelejte ven to pivo z těch okénků. Ale to se tak pak vypadá. Co ten dělák dobře nerobí, ne? Může to být vypad mojí funkci. Živočicháře! A schutí, jo? Do toho. Ale Ve čtyřku. Na taxík, vole. Thank you.
Adama, vole, syrovejma. Dobře. Příště. Pošlil, tak. Pojď. A přišel. Hezký balonek. Dobře, Dejve. Dobře, Dejve. Dobře vystřelený. Dobrý z první, vole. To je nakopávalá, ty vole.
dveře. Vosy ze strany. Kde je Tvíro? Jeden kluci, pojďte. Ne, neviděl už Tvíro. Růžek. To jsou nějaký nový pravidla, ty vole, ne? No. Ale to jsou nějaký nový pravidla, ne? To je nějaký debil, ne? Co pan za nesmysl, ty vole? Kvíli kraviny. Bude kecat, mu to bude pískat, jo? To je dobrý idiot, vole. Zara.
Sleduj tu hru člověče. Pojď si těklejší. Antle, na jistě. Pojď ven, pojď! Niky, choď na tu panelku. Pojď doma. Pojď doma. Pojď doma. Pojď doma.
Yeah.
Bez ní, ty jsi slepej! No. Bora, bini si. To sami už. Vy ho zaháníte. Šíma druhá! Pojď ven, hej!
Vole, to bylo břevno, ne? Jo. Jo? Břevno, no. Rohu.
ale tam ti bylo hodně. Ty mu to ukopneš z ruky a pak se nedivíš, jo. Pojďte mu, Kubo, nevykoupte!
Dejme! Píči, vole! Bez smolíčky, vole! Pojďme, dohrajem to ještě chvíli, pojď Okay, ale ty vole taky něco ne. Ty vole zase ne. Thank you.
To by bylo. Yeah.
to házenkářky odpěvá.